Dobrý den, vážení diváci, přeji vám krásný jarní den a zvu vás ke sledování prvního dubnového brněnského oka. Do Brna zve nový turistický portál. Na chodníku slávy přibyla jména dalších osobností. Hokejisté Komety postoupili do semifinále extraligy. Z Brusu nový turisticko-informační portál spouští před zahájením letní turistické sezóny město Brno. Jeho obyvatelé i turisté v něm najdou tipy na výlety i potřebné informace týkající se aktuálního dění. Webový portál go2brno.cz informuje své návštěvníky o veškerých památkách a dalších zajímavých místech k navštívení. V prvním roce bude stránka ve veřejném testovacím režimu a její provozovatelé budou sbírat nápady i zpětnou vazbu od veřejnosti. Je tam takový ten plánovač tras, individuální plánovač tras, je tam samozřejmě historie města Brna, jsou to zajímavé informace brněnská, nej, a i takové ty trailery na to například, co vás čeká v destinaci v následujícím období. Takže si myslím, že ta cílová skupina toho, kdo všechno nám na portál přijde, skutečně úplně ta nejširší a nejrozmanitější. Portál je plný fotografií, videí, map, virtuálních prohlídek a popisů jednotlivých doporučených míst a staveb. Zajímavostí je, že po plném zprovoznění bude k dispozici v 8 jazykových mutacích, včetně španělštiny, ruštiny či japonštiny. Od května či června navíc programátoři zpřístupní i mobilní aplikace pro operační systémy iOS a Android, a to ve verzi online i částečně okleštěné offline. Pokud někdo chce něco dokázat, tak o něm v prvé řadě musí být vidět, musí být slyšet, musí nabídnout něco, co je zajímavé, možná někdy provokativní, ale hlavně plné informací, které dokáží uspokojit toho dotyčného, kdo se táže nebo kdo tyto informace zhání. Obsah serveru nebude tvořit jen turistické a informační centrum, ale tu možnost budou mít po registraci všichni brněnští provozovatelé nebo organizátoři kulturních akcí a jiných událostí. Postupně budou přibývat i tipy na restaurace a hotely. Nejprve je ale nutné vyřešit legislativní překážku, která zakazuje zvýrazňování a zvýhodňování takovýchto typů podnikání. Místo nevzhledné tržnice a části rozpraskaného parkoviště vznikne před radnicí v Bohunicích nové centrum této části Brna. Na stejném místě stálo do 80. let Morávkovo náměstí. Po odstranění tržnice a Bystra začali 1. dubna stavební dělníci s rozbouráváním asfaltového povrchu Morávkova náměstí v Bohunicích. Už na podzim by tu měla být klidová zóna. Povrch pokryje velkoformátová dlažba, přibudou lavičky i zeleň. Počítá se stánkem s pečivem a veřejným WC. Protože v Bohunicích není centrální náměstí, po dostavbě sídliště bylo původní vesnické náměstí zrušeno, a máme za to, že takový prostor k setkávání obyvatel chybí. Navíc prostor u nákupního střediska a radnice byl urbanisticky nedořešený a 40 let spíš chátral. Součástí projektu je vybudování nakládací rampy k obchodům, která bude zároveň sloužit jako trvalé pódium pro kulturní události. Vysoutěžená cena přestavby je 11 milionů korun. Šetřili jsme na tuto akci 3 roky. A máme požádanou dotaci na Ministerstvo pro místní rozvoj a také žádáme město Brno, které chvíli jsme začali již tedy ze svého. Záměrem radnice je vylepšit průčelí budovy úřadu hodinami a symbolem městské části. Do rozhodování o budoucím vzhledu štítu se formou hlasování může zapojit i veřejnost. Prvního dubna si na své přišli všichni šprýmaři a vtipálci, kteří se mohli beztrestně vyřádit. Ovšem ne všichni mají apríl v oblibě a většinou jsou to právě oběti takovýchto vtipálků. O tom, jak vnímají tento svátek Brňané, bude následující reportáž. Původ tohoto svátku není zcela známý a panují dohady, zda za něj můžou šašci z doby vlády císaře Konstantina nebo vznikl čistě náhodně. 1. apríl, pokud vím, tak vznikl tak, že se křesťani smáli pohanům. Protože slavili nový rok na apríla, tak se z nich dělali legraci a tím pádem to takhle jako dopadlo. Já osobně to teda moc nedržím, ale jako pár lidí, co znám, tak jako se tím jako tak jako že občas baví. No, apríl, to je u nás celý měsíc. 1. apríl, 2. apríl, 3. apríl, takže slavíme celý měsíc apríl. Škodolibé vtípky se staly tradiční součástí 1. dubna a ne každý je vítá s otevřenou náručí. No, já moc apríla ráda nemám, teda, abych se přiznala.
protože můj přítel bývalý, tak se mnou na apríla rozešel a já jsem s celou dobu myslela, že je to jako vtip a nakonec to vtip právě nebyl. No já si myslím, že to je to, že jako celý den člověk neví, na čem vlastně je, že je to takový jako nestálý, víš, jak na tenkým ledě prostě, jo, to je úplně šílený, to nesnáším, jako. Jsem byl jednou u nás doma na vesnici bruslit a cítil jsem se stejně jak na apríla prostě, no. V dubnu? No, v dubnu, no. Ne, já jsem byl jako v lednu bruslit. Aha. No. A u nás v Čakové hledají v dubnu. Vlastně lidský životy jsou strašně nudný a apríl je taková, a myslím, že apríl a mezinárodní den žen jsou úplně nejhezčí dny jako no, v kalendáři. No, jsou podobný ty svátky vlastně, že to je taky takový apríl trošku. Jde především o srandu a humor. Ti, kteří byli 1. dubna připraveni na nečekané mystifikace, si tento den zcela jistě užili. Koncert souboru Guitar Reando na Nové Radnici připomněl 25 let trvání partnerství mezi Brnem a Stuttgartem. Kytarový orchestr složený z německých studentů hudební školy patří k evropským špičkám. Obě města podepsala smlouvu už 4. prosince 1989 v době sametové revoluce. Spolupráce se rozvíjí nejenom v kultuře, školství a sportu, ale třeba i v prevenci kriminality. A v roce 2003 za ní tyto metropole získaly cenu Česko-německého diskuzního fóra. V rámci oslav výročí se setkali také primátoři obou měst. Operetta se vrátila na jeviště Brněnského národního divadla v podobě zpracování díla Oskara Nedbala Polská krev. Mladý režisér Tomáš Pilař se pokusil vytvořit zábavnou inscenaci, která mimo jiné nabídne 200 opulentních kostýmů. Cílem zpracování je přilákat do Janáčkova divadla jak konzervativní milovníky tohoto žánru, tak mladé publikum. Obě skupiny by měl zaujmout výkon hlavního představitele, držitele tálie Mariana Vojtka. Z té výročí narození Bohumila Hrabala připomněl mimo jiné happening před jeho rodným domem v Židenicích. Sešly se tady známé osobnosti, hosté i pejsci, kteří měli podle přání slavného spisovatele očůrat jeho pamětní desku. Pokus se příliš nevydařil a tak přišla řada na náhradní variantu. Hrabala a jeho dílo oslavil festival složený z divadelních i filmových představení, výstavy, pivní slavnosti nebo mše svaté. Starostou Kníniček je Martin Žák, zvolený za TOP 09. Ve funkci je druhé volební období. V tom prvním byl ve svém tehdejším věku 24 let nejmladším starostou v celém Brně. Martin Žák má na starosti jednu z nejmenších částí Brna co do počtu obyvatel, ale z hlediska rozlohy s 11 miliony metry čtverečními naopak jednu z největších. Kníničky jsou i místem dalších drobných kontrastů. Mají například druhou nejmenší knihovnu v Brně. O pár stovek metrů dál pak ale zřejmě největší veřejně přístupnou stěnu na bouldering, čili lezení bez jištění. V poslední době, co se asi nejvíc povedlo, tak to je rozšíření mateřské školy. Když jsme rozšířili mateřskou třídu o jednu třídu, takže z kapacity 53 dětí máme v současné chvíli 68. Hlavně pro děti vyrostl taky sportovní areál na Dolních Hloukách. Kromě jmenované lezecké stěny jsou tu fitness prvky, dětské a fotbalové hřiště a budování tohoto areálu bude pokračovat. Městskou část protíná frekventovaná silnice na Kuřim. Usiluje proto o sklidnění dopravy na hlavním tahu. Letos by měla vzniknout studie, která umožní zúžení vozovky. Kníničky byly odjakživa oblíbeným výletištěm. Součástí jejich katastru jsou totiž rozsáhlé lesy i polovina brněnské přehrady. S prudkým rozvojem turistického ruchu má starosta občas starosti. Přibývá lidí, kteří si zřizují ve zhruba tisícovce chat a chatiček trvalá bydliště a objevují se i stavby postavené na černo. Město Brno nezdílí naše požadavky na zachování regulace, na výstavbu rekreačních objektů na přehradě a snaží se v podstatě zlegalizovat černé stavby a umožnit masovou výstavbu. Což do budoucna, pokud se schválí aktualizace územního plánu, umožní výstavbu rekreačních objektů na některých lokalitách přes 150 metrů čtverečních a na, dá se říct, 4 podlažní plochy. Brněnská přehrada přesto představuje pro Kníničky zásadní potenciál. Radnice chce například strhnout hospodu Hříbek a postavit na jejím místě novou. Proběhla taková rekonstrukce břehu, tady kousek od Lva.
s tím, že je zde vybudovaná nebo zrekonstruovaná 50-metrová plážička ve spolupráci s Povodím Moravy a nově vzniká park u pomníku Úlva. Radnice neslyší na překotný a nahodilý rozvoj obce. Ráda by, aby byl postupný a uvážlivý. Neměla by tu vyrůstat bytová zástavba, ale hlavně rodinné domy. Kniničky v současné chvíli stop stav, dá se říct, nemají. Jsou určitě lokality, které podporujeme, co se týče rozšíření další výstavby, ale myšlenka je taková, aby opravdu ta výstavba navazovala na intravilán obce a kniničky se rozvíjely postupně. Kniničky mají 1024 obyvatel. V historické obci se vesměs všichni navzájem znají a do zdejšího života se zapojují i lidé, kteří si tu nedávno postavili domy. Z těch významnějších akcí zde určitě máme ostatky. Ty byly letos začátkem března. 4. a 5. července máme tradičně Mladé hody na patrony vlastně Cyrila a Metoděje. Ke konci prázdnin nebo začátkem září podle domluvy se Stárky a vlastně Knížskou chasou máme kácení máje. Je zde spousta sportovních činností. Práce starosty vytěžuje Martina Žáka natolik, že se moc nestačí věnovat svým koníčkům. Pokud ano, souvisejí jeho aktivity především s pobytem a pohybem v přírodě. Nejznámější chodník na světě je v Hollywoodu. Nejznámější chodník v Brně je před Městským divadlem. Oba zdobí dlaždice připomínající významné kulturní osobnosti. A právě ten brněnský se o několik jmen rozrostl. 27. březen je Světový den divadla a v rámci tohoto svátku se na chodník v Lidické ulici zvětšnily osobnosti, které se významně zapsaly do kulturního dění v Brně. Otiskem rukou do čerstvého betonu se mezi velikány zařadily současné hvězdy Městského divadla Ivana Vaňková a Světlana Janotová, dále herec a kritik Jiří Dušek. Největší pozornost ovšem budil Boleslav Polívka, který zde právě nazkoušel roli žida Shylocka v Shakespeareově Kupci benátském. Tak je to příjemný, tak jak jsem říkal, no tak já jsem hrál v těch špinavých rukách od Sartra, kde si jako najamul a teď jsem se dostal, jak říkal ten pan režisér Hajda, můj kamarád, který teď říká, že to není pravda, ale tehdy opravdu řekl, Polívka, ty patří na jídelní lístek na jeviště, je to příjemný dostat se z jídelního lístku a na chodník. Výjimečnou událostí bylo odhalení dlaždic osobností Městského divadla In Memoriam. Zavzpomínalo se na Ladislava Lakomého, Jaroslava Duvka a hudebníka a dirigenta Igora Vavrdu. Do betonu byly otisknuty jejich boty, které symbolizují odchod na věčnost. Já se domnívám, že je zapotřebí uctít nějakým způsobem umělce, kteří spojili svůj život právě s naším městem. A taky konkrétně s Městským divadlem Brno, ať už se jmenovalo v historii, jak se jmenovalo. Prostě každá obec má své hvězdy a ten chodník slávy je vyjádřením úcty za A vůči jejich talentu, mistrovství, ale taky díkem za to, že zůstali věrní právě tomuto našemu městu. Tento den byl plný vzpomínání a oslavování. Byl to svátek divadelníků a divadla. Hokejisté brněnské Komety splnili přání svých fanoušků. V prvním kole play-off vyřadili loňského mistra extraligy z Plzně a v semifinále ji čeká Sparta Praha. Poslední šesté utkání čtvrtfinále mezi Brnem a Plzní bylo stejně jako ta předchozí naprosto vyrovnané. Kometa musela dvakrát dotahovat jednobrankový náskok. O jejím postupu rozhodlo až poslední prodloužení v sérii, ve kterém se po perfektní práci Korejse zjevil sám před brankářem Machovským Hynek Zohorna a střelil rozhodující gól. My jsme chtěli hlavně doma vyjít, hnedka chtěli jsme dát první gól. A v Plzni jsme se toho snažili pohlídat se, aby jsme nedostali hnedka první gol, protože tam jsou nepříjemní, publikum je jaký žené a myslím si, že jsme se to pohlídali celou sérii. Jedním z hrdinů zápasu byl útočník Jakub Svoboda, který se do sestavy vrátil po zranění po 3,5 měsících. V úvodu třetí třetiny šikovně tečoval na hození Čermáka a srovnal průběžný stav na 3-3. Já jsem třeba byl strašně rád, když jsme dostali Plzeň, protože pro mě to je asi nejjednodušší soupeř tady z těch, co tady byl. Teď máme Spartu, která byla nejlepší, ale na to si věříme taky.
Kometa se tak podruhé za poslední 3 roky dostala do semifinále Extraligy. Svého soupeře Spartu Praha hostí ve 3. a 4. semifinálovém utkání v neděli a v pondělí. V minulém kalendáři jsme připomněli 100. výročí narození Bohumila Hrabala, který je mezi domácími čtenáři nejoblíbenějším českým spisovatelem druhé poloviny 20. století. Dnes pro vás máme pro změnu nejuznávanějšího českého autora v zahraničí, jejím rodilý Brňan Milan Kundera. Jméno Milana Kundery se několikrát opakovalo mezi kandidáty na udělení Nobelovy ceny za literaturu, i kdyby ji nikdy nezískal, jeho romány jako Nesnesitelná lehkost bytí nebo Nesmrtelnost jsou už teď součástí učebnic světové literatury. Novější práce si bohužel čeští čtenáři přečíst nemůžou. Píše totiž ve francouzštině a cizí překlady do rodného jazyka odmítá. Kundera se narodil v Brně před 85 lety 1. dubna 1929. Čestným občanem Moravské metropole se stal v roce 2010. Dlouholetý profesor a rektor AVU Jakub Obrovský patřil za svého života k nejvyhledávanějším českým malířům a sochařům. Získal dokonce bronzovou medaili na olympiádě v Los Angeles v roce 1932, a to za svou sochu Vraždící Odysseus. Narodil se v Bystrci, žil a zemřel v Praze 31. března 1949. Jeho práce můžete dnes vidět hlavně v Hodoníně. Svou pozůstalost totiž odkázal Sdružení výtvarných umělců moravských. A teď něco z historie sportu. V těchto dnech uplynulo 45 let od úmrtí a 103 let od narození nejlepšího fotbalisty SK Židenice v meziválečném období Oldřicha Rulce. Přestoupil sem ze Sparty Praha a odehrál na 700 zápasů. 17krát nastoupil i za českou reprezentaci, mimo jiné na mistrovství světa ve Francii. Židenice hrály v té době nejvyšší soutěž a byly přímým předchůdcem zbrojovky. Třináctý ročník 4 současně konaných veletrhů zaměřených na zemědělství a lesnictví se konal na brněnském výstavišti. Od neděle do čtvrtka se na něm představilo přes 700 vystavovatelů. Zemědělský veletrh Tech Agro se na brněnském výstavišti konal poprvé před 20 lety a za tu dobu si vybudoval ve světě velké renomé. Doplnila ho trojice menších výstav, a to veterinární Animal Vetex, myslivecká a lesnická Silva Regina a nejmladší veletrh Biomasa. Tento celek patří mezi 3 největší akce svého druhu v Evropě. Setkávají se na něm odborníci v zemědělství, lesnictví i myslivosti. Nejzajímavější na tomto kvartetu veletrhu je to, že brněnské výstaviště vyprodali do posledního metru. Je obsazeno více než 83 tisíc čtverečních metrů výstavní plochy a největší plochu zabírá obor zemědělská technika, takže výstaviště je plné strojů, traktorů, sklízecích mlátiček, secích strojů, prostě plné strojů. Obsazenou plochou se podařilo překonat rekordní ročník, který se uskutečnil před 2 lety, a pořadatelé se mohli pyšnit i dalšími zajímavými čísly. Na veterinárním veletrhu bylo k vidění více než 300 ukázkových zvířat. V pavilonu P se konala největší včelařská výstava v Evropě a v Z-ku vystavovali myslivci množství zvířecích trofejí i živých dravců. Návštěvníci jezdí na veletrhy individuálně i se zájezdy, buď to se zajímají o některý z oborů, nebo chtějí zjistit, jak se vyvinuly technologie a jaká zařízení bude potřeba nakoupit pro jejich podniky. No tak hlavně prohlídka všech strojů a hlavně se zabýváme specializací na pneumatiky, takže jsme tady přišli navštívit všechny vystavovatele pneumatik. Konkrétně jako traktory nás zajímají, stroje jako zpracování na půdy, na zpracování půdy stroje a takový, no, mulčovače a tak. Celkově se na 5denní přehlídku registrovali vystavovatelé ze 39 zemí světa a organizátoři očekávali, že si představované výrobky přijedou prohlédnout desítky až stovky tisíc návštěvníků. Na tuhle akci jezdí návštěvníci z 50 zemí, takže to je opravdu důkaz toho, že ta výstava je opravdu mezinárodní. My jsme za první 2 dny tohohle veletrhu spočítali přes 60 tisíc návštěvníků, což je opravdu velmi rekordní počet i ve srovnání s minulými ročníky a vůbec se všemi akcemi, které pořádáme u nás tady na výstavišti. A očekáváme celkem
někde kolem 120, možná 130 tisíc návštěvníků za celou dobu výstavy. Na přípravě TechAgra se podílí zástupci téměř 50 institucí, jako jsou univerzity, profesní asociace nebo státní správa. Veletrh je označován za jednu z největších, neli největší zemědělskou přehlídku pořádanou ve střední Evropě. Dokazují to i tisíce vystavovaných strojů, nástrojů a další agrární vybavení. Zastoupené firmy se předháněly v nabídkách výkonných, úsporných i tichých výrobků. Nechyběl třeba domácí producent traktorů, který už brzy vyšle na trh nový stroj, ale byl tady taky jeho japonský konkurent ověnčený zlatou cenou Grand Prix. Příště pro vás budeme mít další zprávy z hokejové play-off a informace o novinkách v třídění odpadu. Dnes už je to z brněnského Okavše. Přeji vám hezký zbytek dne, milí diváci, a těším se na viděnou.